se bojím. Ha, vypadám jak žalud. Ježek skurvený. Wow, wow, motherfucker, Brown Franklin, skurvy syn. Náhodou do piči, ty to je nějaký, vole, letní sestřih, ne? Příbek, jestli mi to hejtujete, tak do piče, protože ti jdu hlavu. Tak to je asi nejkratší, co jsem v životě měl, vole, ale je to docela fajn. Oh. Já nevím jak vy, ale já jsem spokojený, vole. Ha, to je dobrý jak svině. Se leskne jak piče. Kámo, dobrý? Piče, tyve. Oh, motherfucker. Já vypadám jak výsaus, ty vole. Mojí, nahoru, to je hustý, ale. Pičo, dobré, vypadám jak takhle, vypadám jak vajíčko. Ještě to musím nějak utunit. Takže, tohle byl, vole, taký videjko. Skujný. No nic, jdu to vidět tu jim zrcadlo a vy se zatím mějte a čau.